Jan Kratochvíl byl hostem tiskové konference před zahájením dostihové sezóny v Pardubicích, ale Honza svoji sezónu zahájil už, dá se říci, před řadou týdnů, před měsíci. Jak jste, Honzo, spokojen zatím s tím dosavadním vývojem roku? Tak samozřejmě jsem moc rád, že dostihy se vracejí zpátky do Česka, v zahraničí přece jenom už to fungovalo trošku díl, ale teď se rozbíhá v Pardubicích sezóna 22., takže za to jsem moc rád, protože přece jenom Pardubice jsou pro nás důležitý a začíná to hnedka první kvalifikací, takže hnedka takhle na začátek to bude vstup do čisté vody a uvidíme, který koně budou na startu. Vy jste zahájil novou kapitolu své kariéry, protože jste přestoupil po mnoha letech u Josefa Vání do stáje Loco Trans. Jaké jsou první dojmy z toho působení v centrále Újezdu Boskovic? Tak samozřejmě zatím tam nejsem úplně tak dlouho, takže zatím nám to vychází, funguje nám to, s Lubošem Urbánkem si sedíme, rozumíme si, pan Jalový dělá všechno pro to, aby jsme měli dobré podmínky, dobrý koně na to, takže zatím jsem moc spokojený, vychází nám to, vyhráváme dostihy, to je důležitý a zatím se nám daří, takže uvidíme, doufáme, že ta sezona bude takhle na takovýhle linii nastavená i dál. Jak těžké bylo přesadit se na druhý konec republiky? No tak samozřejmě je to trošku dál, než jsem byl zvyklý, ale přece jenom v dnešní době už ty dálky se dají zvládat vlastně různýma způsobama, takže samozřejmě byl jsem u Karlových Varů, teď jsem u Brna, ale to si myslím, že nehraje takovou roli. Já chci sedět na dobře připravených koních, kvalitních koních a to je pro mě důležité, aby jsem vyhrával dostihy. Jak funguje ta vaše denní rutina? Jste tedy, dá se říct, celý týden? Tak to ani ne, většinou teďko vlastně ráno přicházím do práce a rovnou jdu jezdit, do nějakých jedných hodin sedím na koni, většinou říkám, je to individuální podle toho, kolik tam zrovna je lidí, ale jako zatím se to zvládá dobře, když potřebuju volno nebo když potřebuju jet na dostihy, tak samozřejmě s tím není žádný problém, takže tady to se nic nezměnilo. Já jsem rád, že to takhle funguje, chci, aby to takhle fungovalo dál, chci, aby pan majitel byl spokojený a to je pro mě důležitý teďko. Jak velký krok do neznáma to pro vás byl v České republice, když je člověk překážkový žokej, tak asi platí, že centrála rodiny Váňových je to místo, kde každý chce být. Vy jste teď šel úplně jiným směrem, byl to risk? Tak samozřejmě, že to byl risk. Přece jenom všichni vědí, že pan Váňa má v tréninku přes 70 překážkových koní, ale to není nic na to, že kdo neriskuje, nic nezíská. Já zatím jsem moc spokojený, říkám, s Lubošem Urbánkem se známe dlouho, funguje nám to, takže to je pro mě teďko priorita, hlavní cíl, aby to fungovalo, aby jsme vyhrávali. Loco Trans má navíc také francouzské ambice, podobně jako Váňovi. Jak vypadá momentálně ta skupina těch vašich hvězd co do mezinárodní použitelnosti? Takže budete pendlovat mezi Českem, Itálií, Francií? Tak máme to tak naplánovaný. Samozřejmě v České republice se zaměříme hlavně na Velkou Pardubickou, to je náš takovej cíl. A potom chceme víc právě výjíždět jak do Itálie, tak do Francie. Přece jenom všichni vědí, že v Francii je to taková budoucnost překážkových dostihů, takže chceme to zkoušet, máme nějaký vytipovaný koně jak do Itálie, tak do Francie, takže je na to teď dost času, je na to připravit, vysledovat ty správné dostihy a potom vyjedeme a uvidíme, na co tam budeme mít. Kdo je váš kůň do letošní Velké Pardubické, pokud všechno půjde podle představ? Pokud všechno půjde podle představ, tak v první kvalifikaci už by se měl objevit Mr. Spex a to by měl být i můj kůň do Velký Pardubický, takže doufám, že všechno proběhne v pořádku, že bude zdravý, nachystaný by měl být podle toho, jak teďko pracuje, takže myslím si, že to není špatný kůň, ukázal už zajímavý výsledky, tak uvidíme, jak to do budoucna bude. Tam se i kvůli tomu, že trenér Luboš Urbánek se netají postřehem, že Šent je velký kůň na vzestupu? Je to pravda, Luboš Šentovi hodně věří. Teďko bohužel měli jsme ho v Grupa 1 v Milánu, bohužel tam vlastně přišel pád, ale bylo všechno na zajímavé cestě do cíle. Je v pořádku, takže uvidíme, co s ním Luboš vymyslí dál, ale je pravda, že tomu koni hodně věří. Vy jste si spravil chuť také v poslední době 8. vítězstvím za sebou pro Mayové Steeple Chase, což je naprosto neuvěřitelná série. Byla léta, kdy se dalo říci, no tak ano, on seděl na favoritovi od Josefa Vání, ale minimálně ty poslední dva ročníky se vám podařily s outsiderem. Jaký je váš tak pro Mayové, nebo jak to vlastně vzniklo, ta série?
No tak ze začátku je pravda, že jsem seděl na výborných koních, ať to byl Rabbitvel, Theophilos, Ange Guardian, potom už vlastně přišel Power Tsar. Jály jsou nad Labem a mám moc rád, líbí se mi to, jak tam kluci Palizovi dělají, jak se starají o to závodiště, vždycky proto se snaží udělat maximum, jezdí se mi tam hrozně dobře a vlastně letošní ročník byl samozřejmě trošku zvláštní, že už jsem neseděl na koni od pana Váni, ale říkám, ne vždy, jako byla, se jevila v práci moc dobře, věřil jsem jí a to je podle mě důležitý a byl jsem moc rád, že se nám to povedlo vyhrát znova vlastně už pro Lokotrans. Vy jste vyhrál na klisně Antalgic a mám pocit ale, že v tom posledním kilometru jste uplatnil i důvěrnou znalost favorita Enease, s kterým jste vítězil v Lise v jiných dostizích těch předchozích sezónách, to asi taky hodně pomohlo. Tak samozřejmě ty koně, od kterých jsem jezdil, tak je znám, vím, jak v tom dostihu by měly fungovat, kde by měly být, nebo tadyhle, ale to nic nemění, že Enease měl na sobě Pepu Bartoše, což je super žokej. Vracel se po zranění, takže já si myslím, že Enease v dalším startu bude hodně nebezpečný a říkám, my jsme ji měli dobře nachystanou, povedl se průběh dostihu a ukázala, že je to taky super kobyla, přece jenom je to z rodiny Albustana, který to hodně dokázal a doufám, že to ještě hodně dokáže. Mimochodem, vy a Albustan jako dvojce, to asi je také něco, na co se těšíte letos? Jo, tak samozřejmě v Albustane máme zase plány italskou cestou, což by jeho vrchol by měl být v Grand Prémiu. Přece jenom už je to 11-letý kůň, ale v práci se chová, jak kdyby byl 5-letý. Nachystaný je zdravý, to je pro nás důležitý, aby byl v pořádku a uvidíme, na co v těch letech bude ještě stačit. Děkuji vám za rozhovor a držím palce do sezóny. Děkuji.